Rantur je dlouhodobě spojena s charitativními projekty. Vlastně od samého počátku každý z běžců, který se Rantur účastní, ze startovného svého přispívá 50 korunou na vybraný charitativní projekt. Poděkování vlastně za to, že se takovýhle krásný dar v letošním roce 1 750 000 korun může uskutečnit, je především běžcům samotným, bez kterých by to vlastně nešlo, a jejich peníze takhle posíláme dál, takže to poděkování patří běžcům samotným zejména. Pro nás je to víceméně funkce toho, že více a víc lidí běhá Rantur, my to potom nějakým způsobem zdvojnásobujeme a jsme rádi, že tohle je ten běžecký seriál, kde lidi aktivně přispívají. Každý ten běžec přispěje 50 korunou a v tom je, myslím, tady to unikátní. Že to nejsme my jako sponzor, který bychom dávali ty peníze, ale že podstatnou část toho vyběhají sami ty běžci a darují ty běžci. Máme několik možností, celou řadu přístrojů. Jsou standardní a nestandardní. A ty standardní jsou dobré, to zlatý standard, ale čas od času se stane, že si nejsme úplně jistý výsledkami. Pak potřebujeme ještě další způsob, jak si ověřit, jestli to miminko je skutečně v problémech, jestli hrozí problémy, jestli je už v problémech, anebo jestli už je to na hraně toho, abychom včas ukončili porod, těhotenství nebo porod. A k tomu nám slouží přístroj STEN, ST analyzátor, který jsme zakoupili z finančního daru Česká pojišťovna Generali, respektive z Ranturu, kdy závodníci velmi poctivě skládali korunku po korunce pro to, abychom ten přístroj mohli na naši kliniku pořídit.